Ty debila! To nebylo vidět, jsem tam koukal. Co mě štípeš do prdela, ty pičo? Ty to hrávám, nebo co to tam je, já nevím. Já tam mám furt jakoby to. Ty vole, strč si ty prsty do prdela. Já jí pomůžu. No, Do to. prdela, jo. Do prdela, ne? Au. To já ti pomůžu, ty jo. Teď to mám. Svině. Třeba jí stíkne, Lesbien. Toč to, třeba jí Jak je ta písně? Ano, lesbien. Jo. Lesbians against sock. Lesbians against sock. Já to mám vyplý. Já kecám. Jak myslel, ty vole, já jsem ho na to dostal. Nesmíš to nahrávat na vejšku. Proč ne? Protože to pak nebudeme moc dávat na fakt. Já jsem s tím točil furt dokola, vole. Ty vole, chlastem, ty vole, to palí.